Sponzorem pořadu Havlíčkobrodské minuty v rámci internetového vysílání televize HBIN jsou tiskárny Havlíčkův Brod, akciová společnost. Kastelán státního hradu Lipnice nad Sázavou Marek Hanzlík převzal v polovině října v Muzeu Vysočiny v Havlíčkově Brodě unikátní divadelní oponu. Sloužila ochotnickému spolku v Lipnici nad Sázavou, který hrával v hostinci u kotků. Z hradního depozitáře se dostala do sbírek vlastivědného muzea a po dlouhých letech se vrátí zpět domů. Do 2 let bychom chtěli tu oponu mít v takovém stavu, aby jsme ji mohli prezentovat v rámci nové expozice, která se chystá v prvním patře Turnovského paláce na Lipnickém hradě. No a tím pádem tu oponu bude mít možnost vidět třeba dejme tomu 20-30 tisíc návštěvníků, kteří hradem ročně projdou. V depozitáři Muzea Vysočiny Havlíčkův Brod oponu znovu objevili až historici, a to u příležitosti výstavy na počest 180. výročí založení ochotnického divadla v tehdejším německém Brodě. A díky tomu jsme ji teda viděli a řekli jsme si, že by možná stálo za to o ní usilovat. Velmi vstřícný postoj krajského úřadu nám potvrdil, že ta naše úvaha byla správná, a díky tomu se podařilo převést vlastně z majetku kraje tuto oponu na majetku Národního památkového ústavu. A teď už bude na nás, aby jsme se této příležitosti zhostili a aby se nám včas podařilo tu oponu zrestaurovat a ukázat jí veřejnosti. Opona měří 460 cm na šířku a 280 cm na výšku. Zachycuje pohled na obec a hrad po požáru v roce 1869 a tehdy byla výsledkem práce ateliéru Josefa Suchého z Kolína. Pokud se plány kastelána Marka Hanzlíka podaří zrealizovat a opona projde renovací, hrad bude zdobita za 2 roky. Také letošní 26. podzimní knižní veletrh v Havlíčkově Brodě odhalil nejkrásnější knihy. Stejně jako v předchozích ročnících, čtenáři Krajské knihovny Vysočiny i posluchači Českého rozhlasu Region hlasovali a rozhodli o ceně veřejnosti. Získala ji kniha popisující příběh faráře Josefa Toufara, Krok do tmavé noci autora Miloše Doležala, kterou vydal nezávislý Podmelechovský spolek. Mě tady chyběla knížka, která ten případ a toho člověka popisuje nějak komplexně, nějak zajímavě, nějak jako čtivě, tak jsem si ji musel napsat sám pro sebe. No. Knížka podle autora nahlíží na fenomén číhoště a kauzy kolem římskokatolického kněze Josefa Toufara, který byl obětí komunistického pronásledování církve v Československu. To je 14 studií, jedna se zabývá třeba přátelstvím Josefa Toufara a Želivského opata Víta Tajovského, jedna se zabývá filmováním v 50. letech v Číhošti, další je třeba portrét spoluvraha a spolumučitele Josefa Toufara, příslušníka státní bezpečnosti Ladislava Máchy. Jiná studie hovoří o tom, co se dělo v 50. letech na Vysočině a přímo v té Číhošti a tak dále. A tak dále. A důležité také je, že součástí té knihy je příloha, která hovoří o exhumaci ostatku Josefa Toufara z Ďáblického hřbitova, o antropologické a genetické analýze i o slavnostním uložení Josefa Toufara po 65 letech od jeho smrti v Číhošti. Nejde o první knihu Miloše Doležala zabývající se příběhem Josefa Toufara. Navazuje na publikaci Jako bychom dnes zemřít měli, která vyšla v říjnu 2012 a mimo jiné zvítězila v anketě Kniha roku Lidových novin 2012. Ta knížka vyvolala skutečně jako zvláštní velký ohlas. Jednak se přihlásili taky různí svědci, pamětníci, přinesli spoustu fotografií, dokumentů a hlavně mi se podařilo najít ještě řadu takových zvláštních, jako silných, důležitých dokumentů v archivech, mezi jinými třeba část pozůstalosti, písemné pozůstalosti Josefa Toufara, filmové záběry ze státní bezpečnosti, která provedla filmování s umučeným Josefem Toufarem den před smrtí a tak dále a tak dále. Takže to všechno byly impulzy k tomu, abych se ještě tou kauzou znovu důkladně zabýval a napsal to třeba jinak z jiné strany, z jiného úhlu pohledu.
Miloš Doležel příběh Josefa Toufara neopouští. Mimo jiné spolupracuje s Českou televizí na vzniku filmu. Rád by se však věnoval i dalším příběhům z Vysočiny, například z 50. let nebo z války, které stojí za to zpracovat. Havlíčkobrodská společnost Hartmann Riko, výrobce zdravotnických komponent pro finální výrobu setů jednorázového operačního krytí, patří dlouhodobě k největším zaměstnavatelům v Havlíčkově Brodě a okolí. V těchto dnech rozjíždí podnik novou linku, díky které najde novou práci 18 žen. Ta naší nové sekvenční lince jsme v podstatě schopni vyrábět z našeho sortimentu většinu výrobků, které máme zalistované. To znamená, že vyrábíme na něm roušky jednorázového operačního krytí a tyto roušky jsou následně potom používány pro konkrétní operace v nemocnicích. Na té lince v současné době dělá 18 lidí, to znamená 6 pracovnic ve třech směnách. A samozřejmě na Havlíčkobrodsku je problém sehnat pracovní sílu, protože nezaměstnanost je na velmi nízké úrovni a z tohoto důvodu je nábor samozřejmě složitější. A my se samozřejmě snažíme nějakým způsobem podporovat ten nábor, ať už je to různými benefity, které naše společnost vlastně nabízí, a samozřejmě nějakým způsobem i propagací našeho závodu jako kvalitního a stabilního zaměstnavatele. Do nové linky firma investovala 7 milionů korun. Příští rok plánujeme investice na té úrovni zmíněné 21-22 milionů korun. Ten další investiční krok je opět do sekvenční linky, tu, kterou dneska uvidíte, tak bude instalována velmi podobná linka příští rok již v lednu. Ten cíl je jednoznačný, navýšení výrobních kapacit, které nám momentálně chybějí. Před 20 lety přitom závodu hrozil zánik. Ten závod byl prakticky zavřený někdy v 90. letech a v roce 2001-2 vlastně přišla velká rekonstrukce toho závodu a právě v roce 2006 bylo rozhodnuto, že se bude zaměřovat na výrobky jednorázového operačního krytí. A samozřejmě toho rozhodnutí nelitujeme, protože od té doby neustále rosteme, tak jak jste měl možnost vidět. Ten růst je opravdu výrazný a každým rokem rosteme, poslední dobu je to v průměru kolem 6-10%. A samozřejmě tento růst je navázán na požadavky trhu a na to, jakým způsobem se naše operační krytí prodává a ten podíl na tom trhu roste. Spuštění nové výrobní linky přinese až 10% navýšení objemu výroby. Obratem i počtem pracovních míst patří Havlíčkobrodský závod mezi nejvýznamnější zaměstnavatele regionu. V současné době dává tento moderní podnik práci 220 zaměstnancům. Více zdravých pokrmů z brambor ve školních jídelnách Vysočiny. To byl hlavní účel semináře s názvem Brambory zdravá potravina, netradiční využití brambor v kuchyni, na který se do jídelny obchodní akademie a hotelové školy na pracovišti Kyjovská v Havlíčkově Brodě přijela ve středu 16. listopadu inspirovat 50 vedoucích jídelen, kuchařů i kuchařek z nejrůznějších školských zařízení Havlíčkobrodska. Tento nápad vznikl ve spolupráci se Svazem bramborářským a s Výzkumným ústavem bramborářským a celostátní sítí pro venkov. Bylo to vlastně na podnět zemědělců, kdy se účastníme jejich seminářů a konferencí, ať už jsou to polní dny nebo bramborářské dny, kdy byl od nich požadavek více propagovat pěstování brambor na Vysočině. V porovnání s běžnými přílohami, jako je rýže nebo těstoviny, jsou brambory pro lidský organismus daleko prospěšnější a zdravější. Brambory obsahují zejména hodně vitaminů, hodně minerálních látek, zejména draslíku, obsahují antioxidanty, zejména ty barevné hlízy, obsahují málo energie, málo tuku, málo cholesterolu a jsou bezlepkové. V průběhu dopoledního semináře zaznělo několik příspěvků. Právě Milan Čížek mluvil o významu brambor ve výživě. Koordinátorka celostátní sítě pro venkov Dagmar Adámková přiblížila aktivity sítě zaměřené nejen na brambory. A Jana Exnarová z Výzkumného ústavu bramborářského přidala tipy, jak brambory uvařit, jak je skladovat, jak pracovat s přemrzlými brambory a doplnila i zajímavosti ze světa. Pro všechny účastníky je připravený raut, protože nejenom teorie, ale také praxe je důležitá, ochutnávání. A připravili jsme, je to bramborový guláš s hlívou ústřičnou, pak je to bramborový chleba, budou to bramborové špízy, bude tam bramborová placka.
a dále tam budou na ochutnávku prezentovány jednotlivé varné typy A, B, C, aby kuchaři viděli, jaký v tom je rozdíl, když se používají v kuchyni. Právě ochutnávka účastníky semináře velmi zaujala. Chutnal jim bramborový chléb i bramborový guláš s hlívou ústřičnou nebo třeba bramborové noky se sýrovou omáčkou. Někteří se nechali slyšet, že se recepty a získanou bramborovou kuchařkou inspirují a školní jídelníčky o nějakou tu bramborovou pochoutku rozšíří. Pokud se podaří projekt prohloubit, v příštím roce by se mohly podobné semináře uskutečnit ve všech 5 okresech Vysočiny. Thank you.